Zdravím diváky u pořadu Bez okolků. Jmenuji se Kateřina Santin-Čiháková, jsem certifikovaná koučka zaměřující se na problematiku vysoce citlivých lidí z České republiky a Itálie, kde již 16 let pobývám. Dnes tady vítám zakladatelku blogu Děti jsou taky lidi, který se svým obsahem věnuje respektujícímu vztahu k dětem, unschoolingu a sebeřízenému vzdělávání. Mým hostem je Zdeňka Šíp-Staňková. Ahoj, ahoj, Zdeňko. Děkuji za pozvání. Zdeňko, jaká pohnutka tě vedla k tomu založit si blog Děti jsou taky lidi? No, tak to je taková dlouhá jako historie vlastně, která samozřejmě začíná v mém dětství. Jako vlastně vždycky všecko v našich životech, jo. A já jsem určitě vyrůstala v nějakém prostředí, kde právě ty děti lidi moc nebyly. A bohužel se na tom trošku něco asi změnilo za těch 40 let, co jsem na světě. Ale ne moc, jak se právě ukazuje, k tomu se asi dostaneme potom ještě. Ale samozřejmě jsem prostě znala takové ty věci jako z dětství, co možná zná jako většina z nás, že občas jsem si připadala, že mě neberou ty dospělí vážně, že na moje potřeby není brán zřetel, nebo že jsou různě bagatelizovaný a jakoby zesměšňovaný. Vlastně i moje nějaký sny, jako, nebo něco, co jsem jako chtěla dělat, nebo si představovala, že bych mohla dělat, tak jsem dostávala takovou zpětnou vazbu, že vlastně na to nemám, že nejsem dost dobrá, že respektive, že jsem dobrá jenom ve chvíli, kdy se chovám tak, jak ty dospělí ode mě očekávají. A tohle všechno, jako ten pocit, jsem si v sobě samozřejmě nesla, ale neuvědomovala jsem si to na té úrovni, na jak si to uvědomuju dneska. K tomu vedla dlouhá, dlouhá cesta. No ale postupně samozřejmě se to začalo otvírat jako taky u mnoha lidí, když se začaly rodit děti. Ale byla k tomu jako velká cesta, dlouhá cesta a velmi trnitá a bolestivá cesta. A nějaká nějakého vnitřního procesu, prostě prožívání a uvědomování z těch věcí. První syn vlastně se mi narodil, když mi bylo 21. Dneska je mu skoro 20. A vlastně v podobném věku, jako jsem byla já, když se mi narodil, což je vtipný. Že bych mohla být babička, kdyby měl dítě ve stejném věku jako já. A na to se jako úplně hrozně těším, teda mimochodem. Ale on zatím se netváří, protože nejmladší dceři je 2,5 a to je taková velmi, si myslím, účinná antikoncepce pro něj, pro toho nejstaršího syna, protože ona ho teda zbožňuje, samozřejmě zbožňuje i svoji sestru, 14-letou skoro, ale ten Dan, on s náma, když jsme právě na cestách někde, tak s náma vždycky třeba na týden jede a vždycky říká, že týden tak je akorát, jako je to stačí, protože Astrid samozřejmě ta nejmladšího hrozně moc vytěžuje, zbožňuje ho a strašně se s ním chce hrát. A on jako pro něj si myslím, že to je velmi účinná právě antikoncepce, že jako si rozmyslí dobře, ví moc dobře, jaký to je mít to miminko a mít to dítě a myslím si, že to dobře rozmyslí, než do toho půjde. No, ale já jsem teda byla jako mladá matka, že jo, i můj muž byl tehdy, starší dvě děti mají jinýho tatínka než nejmladší dcera a můj muž vlastně tehdy taky byl mladý, byl mu 23. Ale on je velmi laskavý člověk, můj bývalý muž, tatínek těch dvou starších dětí, takže nikdy jako u nás vlastně, jsme nikdy jako ty děti nevychovávali nějakýma jako trestama a tak podobně. Nicméně to, nebo násilím, nicméně tam jako ty pocity, že jako něco musí nějak bejt, to si prostě neseš jako svoje dětství, že v sobě a že ty děti se musí nějak chovat a musí se něco dělat a musí jít do školky a musí jít do školy a tak dále. Vlastně trvá dlouho, než si člověk, nebo mě to trvalo dlouho, ještě v té době nebyl internet v takovém jako stádiu, jako je teďka, že jo, kdy ty informace fakt máme na dosah ruky a je to skvělý. A máme na dosah ruky i tu podpornou síť, pokud ji potřebujeme těch lidí, aspoň online, když už teda ji nemáme offline. Což je super a vlastně se dá nastudovat jako velká spousta věcí úplně na dálku a odkudkoliv a zdroje, máš plný svět prostě zdrojů. No ale tehdy to byl rok 2002, když se narodil ten Dan. A to prostě jsem vůbec netušila, neměla jsem ani kde ty informace brát, nikdo mi jako nedal.
A měla jsem nějakou knížku od Beňka Matějčka, což jako byl na svou dobu velmi pokrokový člověk, že jo. Ale to bylo tak všecko. A jako samozřejmě jsem tušila, jako jo, že nějaký věci bych chtěla dělat jinak, že něco mi jako nepřišlo dobrý. A díky těm dětem se mi otvíraly ty moje věci z dětství, že jako já jsem na nějaký úrovni, což se stává mimochodem traumatizovaným lidem vždycky, že na nějaký úrovni prostě zamrzneš ve svém vývoji emocionálním. Takže spoustu dospělých v principu ve chvílích, kdy z nich příští nějaký negativní emoce, nějaký, když vidíš někoho, jak se prostě vsteká, jako někde vykřikuje a tak, to jsou v principu jako je vlastně dítětem jako v tu chvíli na té emocionální úrovni. Takže a já jsem jako díky tomu jsem, mám pocit, zůstala napojená vlastně na ty děti. Já jim jako rozumím, cítím je, vlastně cítím tu jejich frustraci, bolest, to jejich zoufalství v těch chvílích, kdy ostatní lidi třeba vidějí tak nebo zlo jako v tom dítěti, nebo že jako zlobí, tak já vlastně mám pocit, že jim jako rozumím. A hlavně těm dětem, ale jiným, jo, jako, protože ty tvoje vlastní děti tak mnohem víc jako raňujou vlastně tím svým projevem emocí ty tvoje vlastní. To tvoje vlastní, co máš, co si neseš dětství, že jo. Takže tam je to mnohem těžší a ty naše vlastní děti vlastně nás jako mnohem víc triggerujou, mnohem víc spouštějí ty naše reakce vlastně z dětství. Nicméně díky tomu, že jsem to jako dokázala u těch ostatních cizích třeba dětí vidět, že jsem jako nikdy neměla pocit, tohle dítě zlobí, ale spíš jako tohle dítě trpí něčím a potřeba mu jako nějak pomoct vlastně, ale ta cesta fakt jako k tomu uvědomění byla jako velmi dlouhá, samozřejmě na začátku to byly nějaké jako nejasné pocity a trvalo to vlastně, trvá to 20 let teďka ta moje cesta rodičovstvím a bude to trvat až do konce života, jako nemyslím si, že to je nějaká cesta, která má nějaký cíl někde nebo nějaký jako konec, jako kdy si řekneš tak, teď už jsem tam, mám hotovo a je to, jako to si myslím, že takhle není, že to je vlastně furt cesta až opravdu jako celý život. A vlastně díky těm dětem prostě se mi to začalo takhle postupně jako otvírat, pak se narodila vlastně Lucinka, to mi bylo 28, už jsem byla jako zase dál, ještě já mám takový dlouhý mezery mezi těma dětma, takže jsem vždycky měla jednak, to bylo jako spíš vědomě, jo, že jsem jako vlastně nechtěla mít ty děti rychle po sobě, protože abych měla na každý to dítě vlastně čas a prostor. A druhá věc byla, že vždycky ten porod mě trošku tak jako vyděsil, vlastně vyčerpal, že vždycky jsem porodila a říkala jsem si už nikdy. A nakonec jsem teda pak třetí dítě porodila doma, protože už jako jsem nebyla schopná vlastně po tom všem, co jsem jako věděla o tom, jak motivace můžou udělat paseku, protože nebyla schopná jako jít do té porodnice s klidným srdcem. Takže jsem se cítila bezpečnějc právě doma a porodili jsme doma teda. No a... Když se vrátíme ale, k tomu blogu. No, promiň. Ano, to je právě vlastně to, že... Když se to stalo, že prostě už si s tím chtěla jít ven. Jo, já vždycky právě odběhnu někam úplně jinam. Děkuju, že jsi mě vrátila zpátky k otázce. Když právě byla Lucinka malá, když se narodila, tak mě se mnohem víc začaly otvírat jako různý další věci. A hlavně jsem začala celý svůj život přizpůsobovat tomu, abych mohla být s ní tak dlouho, nebo spíš ona se mnou tak dlouho, jak bude chtít a potřebovat. Bylo vlastně mi s ní dobře s těma dětma a už jsem ji jako nechtěla vlastně někam odkládat, chtěla jsem spíš ten svůj život přizpůsobit tomu, aby jsme mohli být prostě spolu. Takže jsem začala, zakládali jsme mateřský centrum a občanské sdružení, pak jsme dělali různý akce, jako v té obci, kde jsme tehdy bydleli. Pak jsem dělala, udělala jsem si různý jako kurzy, semináře na práci s dětma, cvičení s miminkama, pak cvičení se staršíma dětma. No a pak, když byly 3 roky, tak jsem si říkala, co bych tak jako teďka mohla dělat, aby jsme byli furt spolu, tak bych mohla jít třeba pracovat do školky. No a ona tam byla se mnou, by bylo ideální, ne? Měla by děti, jako všechno, prostě jedním vrzem by jsme takhle. A nějakou jako náhodou se stalo, že opravdu, nebo náhodou, prostě řízením osudu, já nevím. A prostě pracovala jsem 2 roky ve školce, teda státní jednotřídce, nově otevřený, kde fakt bylo 28 dětí na jednu učitelku, bylo tak velmi náročný.
Nicméně s tou ředitelkou tehdejší jsme si jako hodně sedli a ona mě tam vzala, přestože jsem neměla žádný pedagogický vzdělání. Já jsem pak zkoušela vysokou školu pedagogickou, ale utekla jsem po roce jako zhrozená tím, že to prostě jako fakt ne. V Hradci Králové, teda tam třeba bylo to vždycky vyprávím jako, že veselou historku, tam byl pán, který učil nás hrát na klavír a tam byly, jako to bylo v době, kdy vlastně vyšla novela školského zákona, kdy mohli učit jenom pedagogický pracovníci ve školkách, takže tam bylo, nastoupilo na výšku spousta žen, kterým třeba bylo klidně 50, už 30 let učili ve školce a teď se jako chtěli dodělat to vzdělání, aby tam mohli učit dál, takže tam byly fakt třeba paní 40, 50. No a teď nás učili na ten klavír a teď tam byl takový starší profesor, který měl v ruce ukazovátko a když tato paní nějaká zahrála třeba blbě, tak on je klepal tím ukazovátkem přes prsty na vysoké škole pedagogické, chápeš to? Tak to je jako jeden jako těch zážitků. No takže jsem pak jako utekla. Byla tam jedna jako paní profesorka, která mi přišla fajn, ale vlastně i ona jako měla takový, už jsem tehdy věděla o svobodných školách, o unschoolingu, o tom, že vlastně se dá jako vzdělávání pojmout úplně jinak než tím školním způsobem, ale když jsem jako se s ní o tom se chtěla bavit, tak ona tak jako schovývavě říká, no to je taková alternativa, no to jako, jakože, jako víš, co taková jako blbost, prostě si někdo vymyslela. Přitom třeba Summerhill, ta nejstarší svobodná škola na světě, funguje 100 let už teďka, že? Takže to není nějaká prostě blbost, novinka, co se jako vymyslelo pár ezomatek teďka. No a konec konců lovci a sběrači se takhle vzdělávají prostě 10 000 let, že? Jak píše Peter Gray na svém, což je vývojový psycholog, na svém blogu Psychology Today, na Psychology Today, ten blog se jmenuje Freedom to Learn. Podle nějž právě když jsem pracovala v té školce, tak jsem se dala dohromady s nějakýma dalšíma lidma, kteří jako začali překládat články toho Petra Greje. A v roce 2012 jsme nějak jakoby vznikla iniciativa Svoboda učení, který jsem byla teda součástí. Ona je teďka v takovém jako útlumu, teď vlastně nevyvíjí žádnou činnost, protože jsme se tak nějak jako vyčerpali. A do toho se mi narodilo to nejmladší kterýmu je teď dva a půl. Jsem začala, předtím jsem se hodně jako zabývala tou oblastí toho svobodného vzdělávání a tam mě to strašně moc jako vtáhlo. Vlastně i díky tomu Lucinka jsem se rozhodla to prostřední dcera, že vlastně dáme možnost nejít do školy, pokud nebude chtít. A ona nechtěla a nechce doteď, takže jí je skoro 14 a nikdy nechodila do školy, nikdy se nic školního neučila, nemá žádný učebnice, sešipě, nic takového prostě nic tak neděláme. Normálně žijeme, jako asi jako když prostě mají normální lidi prázdniny nebo víkend a děláme si každý všichni, co chceme společně nebo zvlášť. Což je pro spoustu lidí velmi jako těžko uchopitelný, takže se mě často ptají na besedách třeba, jak se jako teda učí. A je to pro mě takový velmi složitý na pochopení. Prsičko. Tak. No a takže... A právě když s tou svobodou učení jsme dělali strašnou spoustu věcí, překládali jsme články, psali jsme vlastní, jezdili jsme po besedách, pak jsme dělali i pobyty vlastně pro rodiče a děti, který jsme původně mysleli, že budou pro ty děti, aby se jako socializovali, aby jako byli spolu. Nakonec se ukázalo, že mnohem víc to byly terapeutické pobyty pro rodiče, který za náma vlastně jezdili a já jsem pochopila, že mnohem víc je to o rodičích než o dětech. A to, že jim jako chceme je nechat vyrůstat nějak svobodně a sebeřízeně, ty děti jsou na to nastavení, se prostě narodějí a takhle jako funguje lidský druh, takhle funguje vlastně jakýkoliv zvíře, prostě se narodí a učí se, protože bez toho by nepřežilo. To jenom jako ty lidi to tak nějak jako moc přemýšlejí o tom asi a myslejí si, že je potřeba ty děti nějak jako manipulovat nebo tlačit do něčeho, ale ve skutečnosti ty děti se učí přesně to, co potřebují v té společnosti, v které žijou. A akorát to je často něco jiného, než ty dospělí si myslejí, že by jako měli, jenom že ty dospělí jsou jiná generace, to je jedna věc, že prostě jako my netušíme, co bude za 10-20 let, prostě svět se rozvíjí takovou rychlostí, že vůbec nemá smysl ty děti se snažit připravit na něco, co my si myslíme, protože ono to jako bude nějak promiň. No a takže vlastně od toho svobodného vzdělávání potom tím, že se mi narodila ta třetí dcera,
tak jsem se přesunula k tomu, o čem jsem přemýšlela a řešila jsem od svobodního vzdělání k té svobodě jako celkově ve vztahu s dětma, ale i s ostatníma lidma prostě obecně. A zjistila jsem, že mám nějaký hluboký vnitřní hodnoty, který vycházejí z toho, že fakt jako nechci žít s lidma ve vztazích na bázi nějakého donucování nebo násilí nebo tlaku, ale na bázi dobrovolnosti. A to je vlastně, z toho vychází úplně všecko, takže potom jako těžko můžu to dítě dát do školy nebo do školy, když tam nechce. Těžko můžu vlastně někoho jako k něčemu nutit. Prostě když jako zjistíš, že chceš žít takhle. A mě totiž předtím jako jsem to zkoušela, že jo, žít takhle, protože takhle jsme jako nastavili od dětství. Takhle jsme v tomhle jsme vyrostli a myslíme si, že je to správný, nebo že to jako dokonce funguje. Že nám to jako přinese ten skvělej vztah nějaký dobrý a že vlastně musíme toho partnera třeba donutit, aby byl takovej, jaký my chceme, nebo jaký si myslíme, že potřebujeme, aby byl. A že to je jako, že tím se to jako všechno spraví. A ve skutečnosti je to podle mě jako naopak, že tím, že právě ho přijímáme takovýho, jaký je, tak on, já prostě nechci žít jako s člověkem, který se mění podle toho, jak já jako chci nebo potřebuju. Já chci žít nějakou svobodnou bytostí, která je se mnou, protože se mnou být chce, a ne protože já ho do toho nějak zmanipuluju nebo dotlačím. No a tohle to právě se promítá potom do všech vztahů, jako nejenom s dospělými, ale s dětma, jo, a do všeho, do toho vidění jako světa. No a protože jsem začala řešit tyhle všechny věci a to, že jsem jako měla to miminko, a byla jsem za sebou 11 let dál, než po tom předchozím porodu, tak jsem začala psát ten blog Děti jsou taky lidi. A jinak ta věta, jako, nebo ten název vlastně vychází z toho, že my jsme se Svobodou učení v roce v listopadu 2015 jsme dělali konferenci svobodných vzdělávání, kde bylo v Biooku, to bylo v Praze, bylo tam asi 300 návštěvníků a spousta přednášejících z Česka i ze světa. Bylo to skvělý. A tam vlastně jsme měli takovou jako aktivitu, že jsme napsali nějaký věty na velký papíry a nalepili jsme je na stěny vlastně v tom kině. A na každý ten papír jsme napsali nějakou větu a k tomu ty lidi mohli dopisovat nějaké svoje myšlenky, ty návštěvníci, ty konference. A jedna z těch vět, nebo otázky to byly, a jedna z těch otázek byla, je dítě člověk? No a vlastně na tuhletu otázku ona ji vymyslela moje kamarádka, kolegyně ze Svobody učení Anička Třešňáková a na tuto otázku jsem si právě tak jsem na ní často myslela. No a přišlo mi skvělý vlastně ten blog pojmenovat Děti jsou taky lidi, protože takhle, když to někomu řekneš, tak každý řekne, no tak jako samozřejmě, že jako jsou, že jo. Ale ve skutečnosti potom v tom životě a v tom denním fungování jako vidíš, že ty dospělí se prostě podle toho nechovají. A mnohdy to je jenom proto, že ty děti jsou prostě slabší, jako ty dospělí nad něma mají reálnou moc, můžou je fyzicky i psychicky vlastně ovládat. Takže a je to strašně jednoduchý a od někud jako pramení prostě ta potřeba té dominance, ta potřeba ovládat ty slabší. Nevím odkud, jestli se to nese právě z toho, že všichni jsme v tomhle vyrostli, že jsme všichni byli těma dětma, který byli ovládaný a to vlastně chceme ovládat dál nebo potřebujeme, nebo máme pocit, že když ten svět okolo budeme ovládat, že bude bezpečnější, ale ono to jako moc nefunguje, že? Protože nemůžeš nikdy ovládat všechny okolo, nemůžeš ovládat jejich chování, to prostě mnohem bezpečnější jsem pro mě zjistila, že když naopak si tohleto jako přiznám, když to přijmu a budu se snažit ovládat to, co ovládat můžu, to znamená sebe, svůj přístup k těm věcem a ty ostatní, jako nechám si žít svůj život, dokud mi jako nečinějí násilí. No, jako no, a takže to můžu vstoupit, Zdeňko. No, určitě. Tak já si myslím, že jakoby takovým kořenem vůbec z toho té naší výchovy, kterou tady vlastně bych řekla, pácháme na dětech, je to, že my si transgeneračně předáváme vlastně myšlenku o tom, že dítě je nějaká nedokonalá bytost, která potřebuje být naplněná vlastně vědomostma, že potřebuje být nějakým způsobem vytesána a neuvědomujeme si, že vlastně to dítě se rodí už jako dokonalá bytost,
Pro představu můžeme to dítě přirovnat třeba k růži. Růže taky, že jo, když prostě je semínko, tak my nebudeme říkat tomu semínku, a tady seš nějaký malý, nedokonalý semínko, ani vůbec nevíš, co máš se sebou samo dělat a jako co z tebe asi vyroste. A neuvědomujeme si, že vlastně to semínko má v sobě už veškerou moudrost toho, co z něj má vyrůst, jakým směrem se má vydat, co má v životě dělat, jaký potenciál má naplnit. A tohle je základ, že vlastně my si potřebujeme uvědomit, že to dítě už vlastně všechno ví. A kdyby jsme místo učení dítěte přistoupili k tomu, že ho budeme pozorovat a že budeme pouze vlastně chránit to jeho prostředí, aby si neublížilo a tak dále, ale spíš vlastně úplně s takovým nadšením ho sledovat, co dělá, jakým směrem se vydá. A když se mu něco nelíbí, tak bychom měli pochopit, že to není jeho směr a zase jenom pozorovat, kam ta jeho duše ho nasměruje a v tom směru ho podporovat. A tohle třeba je věc, kterou vidím daleko víc tady v Itálii, že ty Italové si jsou toho více vědomí. Nechci nějak paušalizovat, jakože všichni Italové, ale prostě je to realita, kterou tady vidím a zažívám. A už ten přístup k těm dětem je jiný. A třeba pro mě bylo úžasný, když byla moje dcera malá, tak já, jak jsem vystrčila paty z domu, jak se říká, tak všichni jakoby kolem jdoucí se zastavovali, obdivovali a úplně jakoby se rozplývali nad tím božským stvořením. A právě vždycky taková jako tvrdá realita byla, když jsme potom přijeli do Prahy a tam ji všichni absolutně ignorovali. Tak to byl vždycky takový impact, jako kde jsem si uvědomila, jak je ten přístup vlastně jiný. Ale vždycky se ten přístup dá změnit, jenom právě otočením takového toho vnitřního nastavení a tím se vlastně stát i lepším rodičem a průvodcem. Jakoby. No a hlavně poskytnout tu bezpodmínečnou lásku a přijmout to dítě takový, jaký je. Tak to byla jenom taková vsuvka. No ale Zdeňko, ty jsi vlastně udělala o Vánocích takovou věc. Já bych chtěla, aby si to divákům trošku přiblížila, kdo to třeba nějakým způsobem nezaregistroval. Ty jsi se o Vánocích na sociálních sítích vlastně zeptala na takovou, položila si prostě takovou otázku a strhla se lavina. Přibliž nám, o co se jednalo. No, já jsem právě o Vánocích přesně na Štědrý den, protože vím, jak o těch Vánocích se lidi potkávají s těma rodinama, že jo, teď tam dochází k různým setkáním generací a různých výchovných přístupů třeba. Tak jsem se zeptala na Instagramu ve stories, jestli má, aby mi lidi jako poslali nějaké nejhlášky, které mají často je jejich okolí v souvislosti s jejich přístupem k dětem. Vykukuje. A Sníko, nešla bys za tatínkem teďka chvilku? Ty hlášky začaly jako chodit a některý byly vtipný, některý byly prostě méně vtipný, některý byly trošku hrozivý. Takový to jako, že ty jí furt nosíš, to jí budeš nosit do 15, nebo jí budeš kojit do 15 a spát s ní budeš do 20 v posteli a takovýhle tyhle ty jako typické věci. No ale pak se začaly objevovat, to bylo vidět, jak se to jako přeměňuje ten tón těch zpráv. Oni pak začali reagovat ty lidi na sebe, že jo? Já jsem sdílela ty hlášky a ty odpovědi. Pak začaly chodit zprávy, které reagovaly na ty
na to, co já jsem sdílela, takhle se to řetězilo, vlastně to nepřestalo doteď, jako je, co je začátek února a vlastně pořád jako chodí další a další zprávy. No a začalo se to jako přesouvat od nějakých hlášek k tomu, že vlastně ty lidi, ty rodiče, třeba babičky, dědečkové to říkali, proč to jako řekli. No a oni to řekli proto, že oni mě takhle vychovávali a teď začaly ty příběhy jako chodit. A některý byli smutný, ale některý byli děsivý, jak z nějakého hororu prostě. No. Začalo se objevovat samozřejmě takové ty věci, o kterých jsem mluvila já, nějaké jako bagatelizování dětských prostě pocitů a potřeb a tužeb a přání, ignorace dětí, nějaké prostě tlačení do něčeho a tak dále. No ale začalo se objevovat i násilí, bytí opravdu do krve, třeba až zlámaný různý končetiny od rodičů, nucení prostě do jídla ve školách třeba nebo ve školkách, což se děje mimochodem dodnes jako v mnoha školkách. Prostě donutíte to dítě prostě sníst něco, co nechce, ono se pak pozvrací, pak kolikrát ty učitelky donutí sníst ty vlastní zvratky. To se fakt děje jako i teď, jo, jakože tomu spousta lidí nevěří, ale prostě děje se to. Já sama jsem učila 2 roky v té školce, takže jsem v tom prostředí těch učitelek se jako pohybovala a vím, že existují i různý návody, jak ubližovat dětem, aby se to jako nepoznalo, který si ty učitelky mezi sebou předávají, samozřejmě ne všechny, jako zase prostě vždycky přijde spousta zpráv o tom, jak v některých školkách je to super. Ano, je, ale to neznamená, že nebudu upozorňovat na to, na ty hrůzy, jakoby, co se dějou. Zavírání do kumbálu, prostě do nějakých temných místností, když dítě nechce spát, podobně. No, pak samozřejmě v rodinách jako tam začaly jet sexuální obtěžování, sexuální násilí, fakt násilňování. Opravdu jako děsivý věci. A čím víc se toho sdílelo, tím víc toho ještě jako chodilo, protože vždycky spousta lidí si to přečetlo a spousta lidí mi psalo, tyjo, já jsem si myslela, že jsem v tom sama. Mně se tohle dělo taky a teď to začali popisovat a myslela jsem si, že se to nikomu jinému neděje. A nebo spousta lidí, což je typický u toho sexuálního zneužívání toho incestu, tak je typický u tohohle typu traumatu. Něco tam hraje. Že ty lidi to zapomenou, že to nemají ve vědomí paměti. Mají jenom nějaký třeba nejasný pocit, že se něco jako dělo v dětství, ale vlastně vůbec nedokážou říct co, vůbec to jakoby nepamatuju. No a teď se stalo u mnoha lidí, že si to, jako, že se na ty věci rozpomněli. Myško, pěš za to tímkom chvilku, prosím tě. Že spousta lidí se jako začalo vzpomínat, že vlastně, a taky mi to jako psali, že prostě na to úplně zapomněli a že teprve tady, když četli ty jiný příběhy, že se to dělo i jiným lidem, takže si teďka na to vzpomněli a že to jako díky tomu začali vlastně řešit. A to sdílení, to je jako velmi silná věc, jako právě proto, aby vůbec člověk pochopil, že to, co se mu dělo, třeba není jeho vina. Což je naprosto taky typický, že ty děti samozřejmě si to zvnitřněji, jako že to je, že co to můžou, že toho člověka vyprovokovali, nebo že to prostě takhle jako je, nebo často i ty otcové, kteří ty děti zneužívají těm dětem, tvrdí, že takhle se projevuje láska prostě. A takhle to je jako mezi otcem a dcerou, takhle to jako je, nebo mezi otcem a synem. Takže ty děti jako vyrůstají v tom, že sice na jednu stranu jim bylo řečeno a bylo jim dáváno najevo, že to je v pořádku, že takhle to je, ale na druhou stranu oni samozřejmě vnitřně cítí, že to není dobrý a že se jim dělo něco, co prostě nějak mělo obrovský vliv na celý jejich život. A tohle téma je jako samozřejmě velmi obsáhlý a velmi jako těžký. A je to prostě věc na, skutečně jako na nějakou jako psychoterapii dlouhodobou. Samozřejmě to nevyřeší to, že si to s někým někde napíšu na internetu. Nicméně to má obrovskou sílu, to sdílení v tom, že právě zjistíš, že v tom nejseš sama. A v tom vyrůstalo spousta těch dětí a i jako až do dospělosti, že jsem v tom prostě sama, nikdo mi nepomůže. Kromě toho to často je tak, že ty děti, i když jako už to někomu jako byly schopný říct, což se velmi často jako nestane, ty děti prostě to neřeknou. Dělala jsem teď rozhovor s
s jednou paní, která se zabývá právě sexuálním násilím a incestem v rodinách, a ona říkala, že ty děti typicky to prostě neřeknou. Je to tak strašně, oni jako na jednu stranu vědí, že to je něco, co, o čem se jakoby nemluví, nebo ta, že ta rodina jako nechce, aby se o tom mluvilo, že, nebo ten tatínek. A na druhou stranu, a je to zároveň jako cítěj, že to je prostě, jako nejsou prostě schopní vůbec to jako verbalizovat. Oni vlastně často i jako zamrznou v tu chvíli, disociujou, prostě často popisujou, že se pozorujou vlastně z vrchu, jako, jako že prostě se oddělejí opravdu od těla. Často jako dělají, že spějí, že jo. To jsou typické příběhy toho. Já, když přišel ten táta, tak já jsem dělala, že spím a prostě snažila jsem se jako nepohnout. Pak jsem přišla na to, že když se otočím zadkem ke zdi, tak prostě je to lepší, nebo prostě jakovýhle jako příběhy tam jsou. Ale jakože oni to prostě neřeknou nikomu. Nebo to řeknou třeba, svěří se třeba mamince, ale často ty jejich zážitky, nebo často jim ty lidi nevěří, ty dospělí, že jo. Nebo to bagatelizují právě, prostě děti se to jako, to není přece možný, jako tady ten člověk je přece jako skvělej, ten by to nikdy neudělal, jako. A to je jako právě jeden z mýtů, že tohle to se děje v těch jako rodinách, které jsou nějak sociálně slabí, nebo že ty tatínci jsou mentálně třeba na nějaký nižší úrovni, nebo že to jsou alkoholici, nebo nějaký drogově závislí lidi. Není to vůbec pravda, děje se to ve všech rodinách, děje se to v masivním měřítku, jako v mnohem větším, než si myslíme. A teď právě ta Eva Nováková, s kterou jsem dělala ten rozhovor, tak říkala, že v Česku se vůbec nevedou statistiky, jo? Že tam je sexuální násilí a incest na dětech zahrnutý pod tím balíčkem jako týraný dítě. Takže vůbec netušíme, kolik dětí, a ono se na to i blbě jako přichází právě, protože ty děti nejsou schopní to jako říct, oni to řeknou třeba fakt až v dospělosti, kdy právě už se cítí jako bezpečně. Že a často jako většina těch lidí prostě normálně udržuje dál vztahy jako s těma lidma, kterým to dělali, jo, jako drtivý většině to jsou prostě příbuzní nebo nějaký blízcí známí té rodiny, jo, zase to není tak, že prostě někde, to je fakt malý procento, jako že někde na ulici někdo to dítě nějaký skutečně cizí člověk jako zneužije. Drtivý většině, myslím, že se mluví o 80%, co to děje v rodině nebo v tom blízkém kruhu nějakých známých. Nebo to jsou nevlastní rodiče, nevlastní sourozenci, nebo i vlastní sourozenci. A případně ve školách se to taky děje jako v rámci nějaké jako šikany. A tohle je samozřejmě jako velký téma, silný, obrovský, ale myslím si, že je dobrý vlastně nezapomínat na to, že to, co vyvolá, to, trauma není to, co se nám stane, ale to, jakým způsobem na to zareaguje náš nervový systém. Takže jsou lidi, kteří se narodí silnější, jako silnější nějakou osobností, odolností a jsou schopní vydržet neuvěřitelné věci a vlastně to poznamená třeba jenom mírně, ale pak jsou lidi, kteří se narodí právě třeba hypersenzitivní, citliví. A v takovém případě stačí jedna nějaká blbě řečená věta od učitelky, samozřejmě v nějakém kontextu, ve chvíli, kdy to dítě nemá jako podporu doma. A ani tam nemusí být vůbec žádný týrání nebo nějaký jako vyloženě něco hrozný. Jsou velice jako subtilní, takový neviditelný zkušenosti, které se přesně ale podepisují. A to právě se hodně. To by bylo fajn vynést na povrch, protože takových lidí si myslím, že je jako hodně a vlastně oni si to sami před sebou bagatelizujou, ale dít to vlastně nebylo tak hrozný. Dít mi jenom řekli tohle a jako přece mě nemlátili, ale já si myslím, že tam je vždycky potřeba se podívat, jak to toho člověka ovlivňuje v jeho dospělém životě. Pokud ten člověk prostě má problémy v mezilidských vztazích, má problémy jako na pracovišti, že vlastně nedokáže ani říct svůj názor, že se cítí méně cenný, že má nízké sebevědomí a všichni jsou lepší než on, tak vlastně to jsou jako fatální následky, které snižují kvalitu života. Takže jako aby taky lidi mohli trošičku rozpoznat tyhle ty jakoby jemnější, ale možná i takový chronický, vlastně dlouhodobý emocionální traumata, který jdou vlastně od nějakého slovního
jakoby napadání, co se týče ponižování, kritizování, výsměchu, ale pokud vlastně to trvá třeba celý dětství, tak to dítě je vlastně na to úplně samo. Vůbec neví, jak to v sobě zpracovat a dojde k závěru, že je špatné, nějaké porouchané, vadné a tady ten přístup samo k sobě si nese v tom dospělém životě. Je to tak. A první vlastně fáze je si to zvědomit, uvědomit si to, začít se pozorovat v různých situacích toho života a ptát se vlastně, že sebe dotazováním, jako proč já tady mám třeba strach z tady toho člověka. Proč se před tady tím cizím člověkem začnu úplně klepat? Proč? Že jo? Protože a to je jako, ty lidi vlastně chodí tím životem a vůbec netušej, protože jak jsme mluvili o té disociaci, tak vlastně to podvědomí to jakoby vezme do těch svých hlubin a my si to nepamatujeme. Ale to tělo je velice moudrý a tělo si pamatuje všechno. A proto právě, když se v nějaké situaci takhle emocionálně se nás něco dotkne, tak to znamená, že se nás to týká a měli bychom na to nějakým způsobem reflektovat a nebát se jakoby do těch emocí jít, že jo? Protože pak vlastně z toho vznikají ty závislosti, že aby jsme právě vyplnili tu prázdnotu, ty bolestivý místa, tak často lidé sahají, že jo, po cigaretách, alkoholu, zajídáním tady těch pocitů, přehnaným nakupování, workoholismus a tak dále, jako to by bylo na dlouhý povídání. Ale je to tak, no. Jakoby já bych chtěla, aby cílem tohohle rozhovoru bylo právě, aby si lidi uvědomili, že jakoby to normální není. A že nejsou žádný maličkosti, respektive ano. Se nedá to posoudit, nikdo nemůže posoudit, jak na někoho jiného něco působí, to prostě nejde. Jako někomu řekneš, seš blbej a on to prostě pustí jedním uchem tam, druhým ven a je mu to úplně jedno, protože má dostatečně silnou osobnost, sebeúctu, sebehodnotu vytvořenou, ale jsou lidi, kteří to srazí na kolena a protože právě mají za sebou nějaký zážitky z dětství, nesou si sebeobraz nějaký, který právě říká, seš blbej. A tady to jim to prostě potvrzuje znova a znova. A je důležitý nesrovnávat, že jo? Nesrovnávat ty situace. Já jsem dokonce jednou někde slyšela, jako utkvělo mi to v paměti, že někdo může mít třeba i trauma z toho, že nedostal v 18 Ferrari. Jo? Jako nám se to může zdát blbost, no, ale pokud on žije v nějaké situaci, kde prostě tohle je pro tu rodinu nějakým způsobem důležitý a on ho nedostane, tak prostě on si může myslet, že je totální nula, protože nedostal Ferrari. Jo? Je to... Je to prostě tak, nemůžeme to je moc hezky řečeno, paušalizovat, že něco je horší a něco je jenom maličkost, protože pokud ten vnitřní systém na to reaguje opravdu jakoby tragicky a není tam možnost to prožít, tu emoci v nějakým bezpečným prostředí někoho blízkého, tak přesně ta emoce tam zamrzne a je to tam a podle toho ten člověk potom jde tím životem a pořád si říká, jak to, že se mi nedaří, jak to, že se cítím tak prázdný a tak dále. Takže to prostě... Tak, no. A to právě jako spousta těch lidí, kteří píšou ty svoje příběhy, tak uvedou ten příběh tím, že mně se vlastně nic tak hroznýho nestalo. A teď ty tam potom čteš ty věci a říkáš si, jak nic hroznýho nestalo, teď... Ale prostě žijeme v tom, že vlastně nám bylo teda vtloukáno do hlavy, že ty naše emoce nemají hodnotu vlastně. Hodnotu má to, co ten dospělej prostě, jak to vnímá, jak to vidí, ale tak to prostě není. A přesně, jak jsi říkala, ten hrozně důležitý nesrovnávat, nehodnotit, protože nikdy nemůžeme být v kůži těch jiných lidí. A pokud, já vždycky říkám těm lidem, ne, prostě měli jste to tak hrozný, jak jste to cítili, jako že to je hrozný. Prostě
nikdo jiný není kompetentní k tomu to posoudit, než vy sami. Je to tak, no a Zdeňko, máš nějaký plán, co s tím vším, jako bylo by vlastně no. skvělý, kdyby to nějakým způsobem mohlo pokračovat, protože, jak už jsme říkali, je to ohromná úleva a ty lidi vlastně, spoustu lidí jenom čeká na to, kdy se jich na to někdo zeptá a kdy to budou moci ze sebe dostat, protože vlastně tam je obrovský i výdej energie to v sobě držet a jakoby to tajit, že jo, co se jim stalo. Tak no, mě pořád chodí další, chodíme pořád další a další příběhy, který furt teda zveřejňují, ono se to tak různě posouvá, ta tématika, protože se objevují další a další oblasti vlastně, kde, z kterých nějaký traumata, že jo, pramení, samozřejmě velká oblast je škola a vzdělávání, jako takový institucionalizovaný, pak samozřejmě zdravotnictví, hospitalizace, nemocnice, porody, všechno tohleto, což je mimochodem taky věc, která se moc neví, že skutečně trauma si člověk může nést už z těhotenství, kdy on sám byl tím plodem, protože díky těm zobrazovacím metodám mozku a nejnovějším vědeckým výzkumům se prostě dá už jako dokázat, jak na ten plod působí třeba stres té matky nebo vlastně cokoliv, co ta matka jako prožívá, tak na ten plod prostě působí pak samozřejmě u porodu a krátce po porodu, jo, kdy prostě dřív se ještě donedávna vlastně se myslelo, že novorozenci nic necítí, takže se operovali prostě bez narkózy, že jo, nebo ne donedávna, jako ve smyslu 10 let třeba, ale jako není to prostě tak dávno. A teprve v posledních 10 letech vlastně se ukazuje, že ten plod v děloze už taky něco vnímá a že vnímá bolest, že vnímá nějaký prostě, má nějaký jako pocity, věmy, něco. No hlavně může, jestli takže já ti do toho budu tak vstupovat, že je to, jak takhle narážíš na ty témata, tak mám taky takový impuls jakoby k tomu něco říct třeba v téhletý situaci, co jsi řekla třeba vlastně už i v těhotenství, pokud se i dítě cítí nepřijato, že je třeba nechtěné, tak to už je stopa, kterou si v sobě nese, že jo? No jasně, no. A právě těch je to tak strašně jako široký téma, že skutečně se to týká jako opravdu každého z nás. Jako prakticky neexistuje člověk, který by zarostl bez nějakých zásadních jako traumat. Že jo? Jako více či méně se nás to dotýká, více či méně závažní ty traumata jsou, ale každý zažil něco ve svém životě, kdy tam právě neměl úplně to bezpečné prostředí k tomu to zpracovat a všechny ty věci se někde přesně, jak říkala, uloží a někde tam jako jsou a pak něco způsobujou. Ať už somaticky, nebo psychosomaticky, nebo psychicky. Vlastně je to prostě neuvěřitelně jako složitá síť, kterou rozplést je klubko, jako, který rozplést je někdy jako velmi těžký. No a ty příběhy teda chodí dál a dál. Já je zveřejňuji na těch svých sociálních sítích, taky je dávám všechny na web. Mám speciální stránku trauma.dětisoutakylidi.cz, tak tam všechny ty příběhy jsou. Ozvalo se několik nakladatelství, takže teďka začínám pracovat na knížce, která to nějak jako shrne a bude tu osvětu prostě šířit dál. A samozřejmě bych ráda, aby se o tom mluvilo, aby se o tom nepřestalo mluvit, protože přesně, když je to takový jako celospolečenský tabu, že se tyhle věci dějou a že nějak působí na lidi, na děti a potom na dospělí, tak když o tom začneš mluvit, tak seš prostě divná, setkáš se prostě s nějakýma jako velmi negativníma reakcemi. Ale když těch lidí je hodně, tak to mnohem líp sneseš. Ano, vlastně. Ano. A samozřejmě, že jsou jako hrozný hejty, jako na někde, to ani jsem, jako, to je lepší nečíst prostě nějaký, protože to jsou všechno zranění lidi, který, jako člověk, který je šťastný, spokojený a v pohodě, tak nemá potřebu nikde na sociálech nebo na internetu psát, že jsi blbá nebo něco podobného. Ano, ano. A takže jako vždycky zatím je nějaká jejich vlastní bolest a to je fajn zatím vidět, ale a vlastně to jenom dokazuje to, jak obrovský téma to je a jak celospolečenský, jak se to opravdu týká každého z nás.
No a takže když těch lidí právě bude hodně a když vlastně se to dostane do toho povědomí, že se tyhle věci dějou a že je vlastně v pořádku o nich mluvit, tak já doufám, že se to prostě postupně bude dostávat i těm dětem, který jako potom z toho v tom celospolečenském kontextu budou vidět, že tohle je něco, co není v pořádku. A když se jim to teda bude dít, tak že budou vědět, že se mají třeba kam obrátit. To je trošku taková jako potíž, jo? To je taky jako, že můžou volat na linku bezpečí, nebo to je taky jako skoro jediný místo, kam jako se dá obrátit, ale nejhorší je, že vlastně kolikrát to dítě je potom v podstatě trestaný za to, že jako retraumatizovaný neustále, i když jako to řekne a když se to pak začne řešit, že jo, tak prostě policie, sociálka, že ne ty orgány, které se jako účastní potom toho procesu, tak bohužel nejsou často vzdělaný jako v tom, co jakým způsobem by bylo dobrý se k těm lidem chovat a kolikrát to natropí prostě víc škody než užitku. Samozřejmě, když se to řeší tak, že ta rodina, to dítě se jako vezme z té rodiny, tak to dítě prostě ty rodiče miluje i přesto, že mu dělají jako hrozný věci, ono jiný rodiče nemá, jo, takže to vlastně, jako pokud se udělá jenom to, že to dítě se prostě vezme z té rodiny, dá se někam jinam, kde třeba taky zase trpí něčím jako jiným, že jo, tak to prostě nestačí. No a ten systém prostě nefunguje, nějakého zachytávání, prostě o těch dětech se prostě neví a je jich strašně moc. Potkáváš je prostě na ulici, je to jako často i poznat, ale vlastně co s tím jako dělat, to je otázka, kterou vlastně teprve se začíná jako pokládat spousta lidí, ale odpovědi na ní nějaký jako úplně jasný prostě nejsou. No nicméně tím cílem mým je, aby se o tom prostě mluvilo a aby se to jako řešilo. A aby každý věděl, že skutečně se to týká prostě každýho z nás, aby každý rodič věděl, jak jeho chování, jaký má dopad na to dítě a na jeho celý život. Ano. Na vztah mezi rodičem a dítětem, aby si tohleto všechno jako lidi uvědomovali a teprve se znalostí tohohle toho všeho se pak rozhodovali o tom, jak se těm dětem budou chovat. Mm-hmm. To by bylo jako skvělý, no, to by se mi líbilo. Tak já bych na závěr chtěla taky i vlastně připomenout ten úžasný dokument Moudrost traumatu od Gabora Matého, který je teda lékař, on je maďarského původu, ale žije v Kanadě a vlastně on říká, že čelíme epidemii traumatu, jo, protože on se věnuje hodně i lidem vlastně se závislostma, což je vlastně důsledek toho traumatu, protože vlastně, aby člověk unikl od té svojí prázdnoty, od té bolesti, tak vlastně sahá po určitých závislostech, jak jsme říkali už. Ono vlastně důsledek traumatu je jako i spousta vlastně poruch, který se diagnostikují. Právě třeba ještě bych zmínila skvělou knížku Tělo sčítá rány od Besla van der Kolka, která je velmi komplexní jako úvod do té tematiky traumatu. Tak ty lidi vlastně, kteří jako řeší nějaký problémy v dospělosti, duševního rázu, tak vlastně dostanou spoustu, anebo i ty děti, jo, dostanou spoustu různých diagnóz, prostě, který se furt vymýšlejí nový a nový. Ano, moje oblíbená je porucha. No a moje oblíbená je porucha opozičního vzdoru. To je taky. To je jako moje oblíbená diagnóza, protože když si přečteš ty kritéria, tak podle mě to je naprosto normální chování jako svobodného člověka, jo, jako prostě nechceš dělat věci, ke kterým tě nutí lidi a který ti nedávají smysl, jako prostě nechceš, no tak vzdoruješ, no, ale dostaneš diagnózu, dostaneš, prostě budou tě jako teda opravovat, nebo ti ještě v lepším případě dají nějaký léky, ale budou tě prostě chtít opravit, no. A těch diagnóz je prostě spousta, který ty lidi dostanou, poruchy osobnosti nejrůznější, a samozřejmě poruchy příjmu potravy, do toho spadají do těch následků. Poruchy učení, že jo? Poruchy učení, soustředění, prostě všechny tyhle ty věci. Ale nikdo, takže dostaneš tyhle ty všechny diagnózy, máš pocit, že jsi porouchaná, že potřebuješ nějak jako spravit,
ale málo kdo dokáže vidět za ty diagnózy, ještě vidět ten kořen toho všeho, což je prostě to vývojový trauma, trauma v dětství, který si nesem do dospělosti. A v případě, že se člověk dostane k někomu, kdo skutečně umí pracovat s léčbou traumatu, tak je velmi častý, že ten člověk se začne prostě zlepšovat a ty diagnózy prostě mizejí. Ještě jestli můžu, zase si mi tak pěkně jakoby pinkla něco, jo. Vlastně my, nebo takhle prostě k těm dětem se přistupuje, když třeba dáme poruchy učení, tak vlastně ta otázka k tomu dítěti, prosím tě, co je s tebou špatně, že se tak špatně učíš? A přitom ta otázka by měla být, co se ti stalo, že se tak špatně učíš? Co se ti stalo? Co vlastně způsobilo to, že ty jako důsledek se špatně učíš? Jo, cítíš ten rozdíl vlastně v té otázce. Takže není to. No, ono ještě, ono ještě navíc vůbec to hodnocení toho, že se jako to dítě špatně učí, co to jako znamená, že jo? Ono to dítě třeba se velmi dobře učí něco, co ho baví a zajímá, ale takzvaně špatně se učí něco, co ho nezajímá. A nechce to, ale ty dospělí ho k tomu nutí a mají pocit, že tohle by jako mělo se učit, že jo. Takže to je další level. Ano, je to tak, no. Ale mně se moc líbilo právě v angličtině, jo, ta věta, že prostě jako neměl, když má člověk nějaký problém a vidíš ho vlastně, že je nějaký, jako, že reaguje nějak zvláštně, tak prostě ne, jako what's wrong with you, že jo, i to slovo v angličtině, ta věta, co je s tebou špatně, what's wrong with you, ale přitom prostě what happened to you? Co se ti stalo? Co se ti stalo, že takhle se chováš? A to jako to by bylo taky super, kdyby si lidi jakoby zapamatovali, jo. Ne, co je s tebou špatně, ale co se ti stalo? A takže když i vidíme nějaký dítě na ulici, který se vsteká, valí se po zemi, tak ne tam jít s tím Ježíš Maria tady prostě. To je nějaký. Ani nechci vůbec používat ty slova, jo. Ale přitom jakoby s takovým soucitem spíš se na to podívat, Bůh ví třeba, co se tomu dítěti stalo. Proč vlastně takhle reaguje? Protože tam jde o to, aby jsme si taky uvědomili, že děti se nerodí špatný. Nikdo se, žádný člověk se nerodí zlý a špatný. Že to je potom nějaká obrana, nějaký obranný mechanismus, že jo, i agrese je vlastně obranný mechanismus na něco, co se tomu dítěti stalo. Souhlasím. No, je to veliký téma, mohli bychom určitě povídat hodně dlouho. Chceš říct něco závěrem, Zdeňko? Nějaký message, který cítíš třeba, že by měl být? No, já mám pocit, že právě jsme hodně těch messageů jako řekli a že vlastně celá ta práce, co děláme, jako že to je celý jako ten jeden velký, celá jedna velká message, že prostě děti jsou taky lidi se svýma potřebama, pocitama a to, že jsou malí a méně zkušený, než ty dospělí třeba neznamená, že ty jejich přání, potřeby a pocity jsou nějak méně cenný. Takže asi tak. Výborně. Já ti moc děkuju, Zdeňko, za tohle povídání. Jsem ráda, že i vlastně tímhletím způsobem jsem mohla přispět k šíření osvěty o traumatu. A děkuju. Já taky děkuju. Děkuju moc. Měj se moc hezky a diváci, s vámi se těším zase příště u dalšího dílu pořadu Bez okolku. Ahoj. Ahoj, Zdeňko. Ahoj.